Ahoj! Kdo z vás ušel někdy do Itálie, do Chorvatska, k moři autem? Dobře, pár vás je. Kdo z vás jel k tomu moři obytnou dodávkou anebo nějakým karavanem? Dobře, furt někdo. A kdo začínal tuto cestu úplně na severu Polska, od Baltského moře? Jo, to jsem si mohl myslet. Tak přesně tohleto my absolvujeme. A proč startujeme v Polsku? No protože jsme tady už týden nadovolený a projížděli jsme si hezky ten sever, aby jsme zjistili, jaký to tady je. Ale už nám začala být docela po pár dnech zima, takže chceme někam na jih. Kam to bude, to sami ani nevíme. Jestli to bude Itálie, jestli to bude Chorvatsko, jestli se v Chorvatsku otočíme a vrátíme se na Slovinsko, prostě nevíme, bude to jedno velké dobrodružství a my chceme, abyste šli s námi. Tak pojďte. Čekáš, na co nevíš, sám říkáš, není kam se hnát, ale proč si takhle lhát? Čekáš, avšak čas běží dál a ten může všechno zít, tak jen začít trochu žít. Takovýhle číslo jsem na Waze ještě neviděl. 1331 km. A kde jinde začít naši cestu v Polsku, než v Biedronce? Každý, kdo byl v Polsku, musel narazit na Biedronku, protože jsou úplně všude. A jako správní šetřilci, samozřejmě potřebujeme sebou na dovolenou spousta jídla. A jako extrémní šetřilci, to jídlo musíme koupit v Polsku, to je jasný, ne? My jsme toho moc nebrali, protože přece jenom jako máme spolu sebou už zabaleno spousta věcí, jo. Jsme vzali jenom to nejnutnější, no. Takže takový malinký nákupeček jenom. Ale jak víte, tak Chorvatsko děsí vysokými cenami, tak to musíme předzásobit. Až moc děsí, až moc. A navíc tady mají fakt dobrůdky, jako je třeba tohleto, to prostě nemají v Chorvatsku a tohleto je hrozně dobrý. Včera se nám stala taková nepříjemná věc. Jeli jsme po dálnici, na každém rohu byla pumpa, tak jsme si říkali, že vezmeme ještě dál. No a pak najednou byl 100-kilometrový úsek přibližně, kdy nebyla žádná a nám prakticky skoro úplně došel benzín. Naštěstí jsme teda našli na mapách tuhletu pumpu, jenomže měla otevřeno až dneska od 8. A je tady ještě jedna, která má od 6. Takže my jsme večer zaparkovali takhle. U cesty, vyspali jsme se a teď je 6 ráno a vyjíždíme na tu druhou. Je 6:45 a nevypadá to, že by měli od 6 otevřeno. Čeká tady ještě jedna, dvě paní, že taky nemají benzín, takže uvidíme. Nevypadá to. Nakonec jsme popojeli 14 km a byla tady non-stopka, takže máme dotankováno, je 7 hodin a vyrážíme dál. Nakonec se vešlo celých 73 litrů, skoro 74, takže jsme opravdu byli skoro na suchu. Ale už jsme zase plný a můžeme jít dál. Neskutečný. První benzínka po 200 až 300 kilometrech. Strašný úsek bez benzínek po obou stranách, protože ta paní jela vlastně zase z druhé strany a taky říkala, že žádná nebyla. Čechama jsme profrčili docela rychle. A už budeme v Rakousku. Takže jsem já vůl opravdu nepočkal do Slovinska, protože 36 litrů za 75 euro. Šílený. Šílený, prostě asi mají tady krizi velkou. A jsme ve Slovinsku. Naštěstí máme vinětu, takže můžeme rovnou projet, nemusíme kupovat žádnou dálniční známku, protože jsme ji kupovali po internetu. Tak nakonec si dáme přece jenom ještě noc ve Slovinsku a až ráno dojedeme do toho Chorvatska, protože už to máme plný zuby. Jeli jsme dlouho, ono to sice vypadá hezky na té mapě jako
pár hodin, ale on člověk dělá zastávky a stavovali jsme se ještě v tom Decathlonu, kupovali jsme nějaké věci, takže už zapadá sluníčko a rádi bychom se normálně v klidu navečeřili a tak dále. Tady jsme našli docela pěkné parkoviště a půjdeme se najíst a spinkat. Jinak víme, že ve Slovensku jsou na tohleto docela přísný, jakože se nesmí moc kempovat, takže hned po jídle to uklidíme, aby jsme tady nikomu moc neprovokovali. Noc byla moc příjemná, ale přece jenom jedeme ještě trošku víc na jih, takže vyndáme stán, aby nám tam bylo příjemný, protože tam máme i novou matraci a je to takový celý vyšší a máme tam hrozně málo místa, takže myslím si, že to bude prostě dobrý. A další dočasné řešení vyřešeno a máme vlastně i gauč, můžeme se opřít a koukat se třeba na film. A na druhé straně nám zbyl vlastně ten výřez na to kolo, co tam je, a díky tomu to pasuje i na druhou stranu zase na to kolo, takže mi to tady nebude propadávat. Si potom horko těžko vem zvykat na tu zimní verzi. Teď máme ten otevřený prostor, který jsme si přáli a no, to se dá dělat. Něco za něco. Krásně jsme si odpočinuli, zbývají nám nějaký necelý 2 hodinky do cíle, do Rijeky a nezbývá nic jenom než vyjet. Hrozně mi přijde vtipný to, že vždycky, když někdo mluvil o tom, že jezdí autem do Chorvatska, tak jsem říkal, že bych měl strach, že se tomu autu něco stane a tak dále, že kdybych už šel, tak jedině nějakým novějším autem, až budu mít lepší auto, že pojedu. A nakonec sem jedu prostě stařičkou dodávkou. A jako odvezla nás, jestli nás odveze zpátky, to je samozřejmě otázka, ale už jsme prakticky pár kilometrů před cílem a šlo to a vždycky jsem se toho bál. A je legrace, že nakonec jsem zvolil jako první dopravní prostředek starou dodávku. Chorvatsko je v Evropské unii, což už jsme věděli, ale údajně stejně kontrolovali na hranicích a tady je naštěstí volný vjezd. Čas jsme teda projeli a tady stojí taková menší kolonka, ale fakt jako menší, takže tady asi budeme ukazovat ty pasy. Ale máme je připravený. No, jsme to zakřikli. Tak to nebyla kontrola pasu, ale mýto, takže jsme zaplatili 2 eura a pokračujeme dál. Moře, moře. A zase jiný moře. Vezmeme benzín a vyrážíme už k moři. Už jsme našli parkování, tak zkusíme, jestli tam bude místo, protože jsou zadarmo, tak to musíme vyzkoušet. Mnohem lepší cena benzínu, to je v Rakousku přes 2 eura, tady 1,30, což je velký rozdíl a v Rakousku už nevezmu ani kapku. Tak už se tady blížíme k hlavnímu nádraží v Rijece, kde jsme vystupovali z vlaku v roce 2020. Tak to teď tady okoukneme a pojedeme dál. Tady jsme vystupovali přímo a byli jsme se projít do města. Vzpomínky, nostalgie, je to silný. Zaparkovali jsme na krásném místě a jakož nám je opravdu vedro, tak se jdeme okamžitě vykoupat kousíček od světě pláž, takže máme štěstí, vypadá to dobře, možná tam bude trošku víc lidí, ale to nám vůbec nevadí, my chceme hlavně do té vody. Je tu plno, ale je tady krásný písek, nebo písek, takový drobonký kamínky, které jsou perfektní, lepší než písek, nejsou všude, ale musíme jít dál, no. Plány nám překazila bouře, která se sem blíží, chtěli jsme tady zůstat kousek dál, takhle 8 minut autem je psí pláž, kde mají prostě servis pro psy, se vším všudy a můžou tam psy, sem psy nesmějí. Ale bohužel kvůli bezpečnosti pojedeme víc na jich.
Po cestě jsme hledali místo, kde by se mohl i bárny koupat. A našli jsme tady po schodech dolů se jde. A byli jsme tam i chvíli sami. Teď tam teda někdo přišel, ale pokud tady zůstaneme, tak věřím, že tady budeme i sami. A takhle je tady plácek. A uvidíme, jestli tady budeme sami potom, jestli tady zůstaneme. Koupili jsme si taky tenhle náš oblíbený chorvatský chlebík, na který jsme se strašně těšili. Verunka ho má poprvé, jaký je? Výborný. S medíkem od naší kamarádky Libušky, domácí výroba. S máslíčkem z Polska. Děkuju. Nestíháme dodělávat a chleba skoro pryč. Zaplať pán Bůh, zašlo trochu sluníčko. Takže my opouštíme dodávku. Moříčko a jdeme se projít. A kochat se takovou tou klasickou chorvatskou architekturou. Hezky po promenádě, dalo by se říct. Se jdem podívat, jestli třeba nebe ještě trošku lepší místo na parkování někde. Vyjeli jsme další cestičku k moři. Tak se jdem podívat, jak to tam vypadá. A takhle je tady plácek. Takže tady by se taky případně dalo být. Kousek vedle další schody. A takhle tady je těch plážiček několik. Ale teď je to všechno samozřejmě obsazené, protože je pozdě odpoledne. Tak zítra snad budeme mít víc štěstí. Zatím to vypadá, že tady zůstáváme. Tady je jedna cestička dokonce slanem, směrem tamhle dolů. A tam to vypadá, že je i nějaký písek. Ale jsou tam taky lidi, takže tam nebudeme teď rušit. Čím jdeme dál, tím houstne počet lidí i aut, takže asi jsme si fakt vybrali nejlepší místo na spaní. A spokojíme se s tím, kde jsme prostě teď a tam přečkáme noc. Jdeme se podívat, jakou mají znosku. A nějakou si vybereme, protože Verunka ta chorvatskou znosku ještě neměla. Ale na druhou stranu tohle tomu nevypadá úplně jako klasická chorvatská znoska, takže... Co se týče tohohle nepořádku tady, tak nejdřív jsme vymetali písek, potom malý bílý kamínky a teď borovicový jehličí. Vyrazili jsme do místního konzumu a koupili jsme melounek. Doufám, že bude pěkný. Ale jo, vypadá docela pěkně. Vedroviť. No. Asi se učuráme k smrti, ale je hrozně výborný. Hrozně výborný, sladoučkej, chladnej. Na to, co člověk potřebuje teď. Opouštíme Cirkvenicu, jelikož jsme dostali zprávy, že by mělo být zítra pěkně ošklivo a tím myslím silný bouřky až tornáda a kroupy, takže se posuneme trošku na jih ještě. Tam by to mělo být trošku lepší, protože ta bouřka by měla zasáhnout hlavně sever Itálie, Chorvatska, Slovinsko, takže čím víc na jih, tím asi líp. Ale nebudeme to přehánět, pojedeme 2 hodinky, takhle na noc, tak snad se nám to vyplatí. Objevili jsme docela krásné místečko u psí pláže. Někdo tady stojí, ale to nevadí. Je tady krásný zázemí, takže si tady uděláme večeři. A protože je to tady takhle hezky schovaný a skálama ze dvou stran, tak tady přečkáme snad tu bouři úplně v pohodě. Doufáme samozřejmě. Nevíme, jaká bouře to bude, ale docela nás tím jako vystrašili z Čech. Tak to snad přečkáme. A teď vám jdu ukázat ještě, jak vypadá ta část pro pejsky. Je tady koš.
a je to tady moc pěkný. Určitě, pokud bude zítra hezky, má být ta bouře celý den, má pršet, ale pokud by se dalo koupat, tak takhle kousek dál bychom se zašnorchlovali. Tady by byl Barnoušek s náma. A musím říct, že je to super objevit v Chorvatsku něco takhle pro pejsky, protože je důležitý, aby se na ně taky trošku myslelo, protože samozřejmě na ty veřejné pláže většinou nesmějí. A tady je to moc pěkný. Tady nahoře vede silnice a takhle pod schodem se sem jde. Tady se už rozloučíme a další dobrodružství uvidíte v dalším videu. Pokud o to nechcete přijít, tak like, odběr, však už to znáte. Do té doby se mějte krásně. Ahoj! Ahoj.